Ahoj, děvečky moje. Ježi, už to asi píše, že říkáme sledujícím, že jste začali vysílat, což dělalo minule a znamenalo to, že tady, že to nikomu neřekli. Tak, děvečko moje, mi říkala moje milovaná teta. Dneska jsem měla dotaz na suchý šampon. Už někdo se přidává. Zdravím, Jano. Vás jsem tady, myslím, ještě neviděla, tak vás vítám o to víc. Dneska jsem měla dotaz na suchý šampon, proč jako ho používám. Tak, to je takový tajemství, jo. Suchý šampon vám z čistých vlasů udělá špinavý a ze špinavých čistý a proto ho používáme. A já, když jsem ho začala používat, tak jsem ho jako vzala, jsem se ho nastříkala jako helmu a moje kamarádka mi vysvětla, že ne, to si musíš takhle jako udělat takový jako řádky a nastříkat to trošku do těch řádků, ne jako helmu. Takže, no a hned jak to dodělám, vidíte, já zase nedělá ten bílej efekt, což mě štve. A to nechápu, jo, protože to, podle mě bych tam ten pudr měla vidět, to je takový jako pudr. A dneska ho tam nevidím a to mě štve a já ho tam chci vidět. Takže, a já si je teďko nechám takhle. No vidá, asi budu muset začínat vysílat později. Vy asi dlouho spíte, když jsem tady brzo, tak nikdo není. Takže, proč byste si jako... Nejdřív se zapásám. Proč byste si jako z čistých vlasů dělali špinavý, že jo? A ze špinavých čistý. No, ze špinavých čistý to už dává větší smysl. Ale, protože my, co máme dlouhé vlasy, a teď poslouchejte dobře, jo, protože to je takový důležitý prvek ve stylingu. Když vlasy jsou... Samozřejmě velmi důležitý prvek u stylingu a je dobrý do nich jako trochu investovat, ale jako u někoho, kdo tomu rozumí, jo, ne? Jako, že dojít kamkoliv a nebo dělat si to. Jo, můžete si to i dělat doma, ale jako nemějte představu, že každý tomu rozumí. Určitě, pokud máme vlasy, s kterýma chceme pracovat, tak kdo je máte, tak víte, že když se umejou, tak se s nimi pracovat nedá, protože prostě nedržej, kloužou a tak. Když byste si chtěli udělat třeba takovýhle nějaký rozcuch, tak s těma úplně čistýma to moc nejde. Ty jsou fajn, když jsou rozpuštěný a když se jako hejbou. Ale aby byly rozpuštěný a hejbali se, je dobrý, aby měli prostě fakt pěkný střih a aby vypadali, aby měli pěknou barvu a aby vypadali zdravě, ne aby to byly nějaký prostě slámový chrouny, který vám visí kolem hlavy, to se na to radši vykašlete, ostříhejte to, zkraťte to a něco s tím udělejte. Jo, protože to je příšerný, to je jak nenamalovaná blbě oblečená ženská. No, a nebo že namalovaná má takovýhle chrouny a ještě je blbě oblečená, no prostě, to je už potom, to už jsou potom jako vražedný kombinace. Ale, takže když to jakoby potřebujeme ty vlasy jakoby trochu zašpinit, aby držely, tak je právě nastříkáme tím suchým šamponem, protože to je trošku tak, jako kdybyste si do nich nasypali pudr, což je další varianta, že když máte suchý šampon a máte Johnson Baby pudr, který je skvělý i jako místo make-upu, místo pudru, to někdy si naučili modelky, že prostě místo transparentního pudru stačí Johnson Baby a jsem myslela, že ho tady někde mám, ale asi už ho, my máme asi Borotalko na léto, to bych vám ukázala, že v létě Borotalko je taky takový super základ. Takže vlastně to ty vlasy tak jako zhutní a zastaví. A potom zase, když jsou mastný, no tak samozřejmě ty konečky, proto je to šampon, že to jako vysuší. Ale pokud máte mastný vlasy, jako tam Pavla psala, že teď v době pandemie se jí víc mastěj, protože má odrostlý konečky, tak prosím vás hlavně s nima nechoďte jako s mastnýma vlasama, jo, prostě na to jsou dlouhý vlasy, aby když jsou mastný, se dali do culíku nebo do nějakého účesu a ne, aby se prostě jste chodili s těma mastnýma chrounama a kapal z vás volej. A pokud teďko říkáte, ne, já nemůžu
nemůžu mít vlasy jako utažený nebo v účesu, protože mám uši a nevím co, tak na to se vybodněte. Uši má každý má nějaký jinak velký, ale furt pamatujte na to, co vám říkám ve stylingu, že bereme vás, když se na vás někdo kouká, jak vás bere jako celek. Nebere vás jako uši, nebere vás jako prdel, nebere vás jako něco. Bere vás prostě jako celek, působíte celkovým dojmem, takže jako pokud celkovým dojmem zapůsobíte, že máte dlouhý masný chrouny, no tak nic moc. Takže na to ty dlouhý vlasy jsou právě skvělý, že oni jsou většinou první den po umytí pěkný a pak už jsou do culíku nebo do nějakého dodulku nebo do něčeho. Investujte trochu času, naučte se s nima něco dělat. A nebo prostě je hezky utáhněte do culíku, hezky je prostě využijte té masnoty, aby to vypadalo, že to je jako nějaký gel nebo tak. A hezky je utáhněte. Nikdo nepovažuje masný, dlouhý, odrostlý ještě třeba vlasy za nějakou známku krásy. Jako ono vůbec, jo, dlouhý vlasy, aby fakt byly pěkný na někom, tak prostě musí být pěkný, musí být perfektně odstříhaný, musí být perfektně vyfoukaný, jinak to jako není až tak úplně žádnej od vás. Ještě třeba na nějaký mladý pipině, to jo, ale jinak, jak jsme se o tom včera bavili, mně přijde, že je lepší, ne úplně krátký, to zase nějaký ty babičkovský, ale takový trošku, aby se tak jako hejbali, aby byli takový prostě jako živý, aby tu tvář oživili, jako tak rozdováděli, když řeknu, tu starší tvář, než aby tam prostě vám tady visely nějaký splihlý dlouhý chrouny jenom za cenu, že máte dlouhý chrouny, jo, to mi nepřipadá nic atraktivního. A většinou, když vidím fakt nějaký pěkný proměny, tak jsou o tom, že ty ženský, přesně takový ty sluníčkářky s dlouhýma, úplně pomalu zdredovanýma vlasama, který neviděli ruku kadeřníka prostě 100 let, nenamalovaný samozřejmě, takže úplně jako šedivá pleť. Já nevím, kdo to považuje fakt za krásný, tyhle ty jako sluníčkářky takový jako neupravený. A tak jako to má být, že jo, to má být ten efekt, jakože já jsem nad věcí, já se neupravuju. Já jsem taky nad věcí, ale klidně se upravím. Zase si vemte, že spousta kmenů, já tady na sebe natírám už asi pátou vrstu, zkouším prostě, co to dělá, no, protože mi vylejzají ty jako pory, což mě nikdy nevylejzalo. Tak zkoumám, jako čím to je, jestli to je prostě tím, jak mám tu, jako tu, ty rudý tváře, takhle je nešťastně, jestli to nějak s tím souvisí, jestli je to nějak jako vyschlý. Jo, a tak co jsem chtěla říct, že prostě i kmeny v Africe, že jo, i ty ženy tam někde v Africe, který fakt jako nemají opravdu třeba co jíst a tak, ale zdobějí se, protože si chtějí líbit bohům. To je taková, že jo, jak se to říká, aby se líbili bohům, tak se zdobějí. Tak proč my bychom se jako neměli zdobit, aby jsme se líbili bohům? Ale jako, že jo, každý si dějte, co chcete. Já nevím, co tady jako dneska vytvářím, co si tam jako myslím, že si tam nakydám. Jo, a mejdlo jsem měla, našla jsem ho, jenom bylo prostě v butele a ne v takovém tom pytli, jak se prodávají ty, že jo, ty pytli, ty zásobníky, tak to bylo prostě ve skle, takže jsem to včera neviděla. Jo, takže to je ten důvod, proč používat suchý šampon, a protože mýtí hlavy mám dneska večer. Ono to už jsem si dneska ho nemusela dávat, protože už jsem si mohla udělat culík, jednak mám trénink a jednak si budu večer mít vlasy. A bych měla se ta krásná, teď mám narozeniny. Nezapomeňte, že mám narozeninovou akci, 50% na všechny moje online programy, jako jo, fičí to. Všichni je nakupují jak zběsilí, to je hodně velká sleva. Tak nezapomeňte, děvčata, pokud nechcete být jenom krásný, ale i v pohodě a úžasný a inteligentní a sebevědomý a já nevím, co ještě, tak se podívejte na všechny moje online programy, mraky jich tam je, ať o nic nepřijdete. No tak teďko to zkusím takhle
nějak za to, začupat tím pudrem. No nevím. Jestli mi ta pleť s těma kamnama se nějak nevysušila. No, co, máme tady nějaký povídání od vás? Nikdo nic. Někdo se chce jako úplně živě zúčastnit. Jana Jelínková se chce zúčastnit. Jani, to byste byla v živém vysílání, to nevím úplně, jestli chcete. Takže takto, děvčata, jo? Takže nezapomeňte na tu součást, prostě ty vlasy. Zamyslete se nad tím, jak jste na tom. Já jsem na tom teď úplně tragicky, jako jo. Protože stříhám si je, teď mě stříhal Jošík, rostou mi teď nějak úplně zase zběsile, mám takový v období zběsilého růstu, že jako a nestíhám to stříhat. A to je právě, jak jsem včera se bavila o tom, jestli si udělám jako mikádo, nebo právě nějakou takovou rokovou zběsilost. Pořád jsem si nespomněla, jak se jmenuje ten účes, chápete to, jak jsem úplně jako mimo? Klasický. No, klasický, co? No to fakt je totiž to jméno, je totiž takový absolutně neznámý. Tady v Čechách, myslím, vůbec, jako. A je to takový jako swap. Takový jenom jednoduchý, krátký slovo. Za Boha si na ně nemůžu prostě vzpomenout. Klasika. Klasický, ne, squat. Nevím, proč mě napadlo, že si dneska udělám takhle tady světlejší stín, což normálně nedělám, že na domácí. Co budeme dneska stylovat? Vy furt chcete, abych vám něco stylovala, a furt mě nepíšete co, jak já jako mám furt něco vymýšlet. Do stodoly ještě, když v tom jdu. Včera jsem vám nastylovala to bílo-černý a pak jsem se z toho samozřejmě vyslíkávala, zase jsem se převlíkávala do něčeho na doma. Ojojojojo. Tak nevím, na co jsem si to tady, jako, nevím, na co jsem si to udělala, tak to nevadí. Tak co, má tam někdo nějaký komentář nebo nápad? No jo, nikdo nic. Už všechny přemýšlíte nad svýma vlasama, že jo? No, dobře tak. Dobře tak. No a takovýhle rozcuch, to je nejlepší, podívejte se. To je rozcuchaný a samozřejmě to je jako, že to tak má být. Všichni se vás budou ptát, jak to uděláte, že se vám to takhle hezky jako rozcuchá. Tak to prostě jenom vymete, zvednete to a takhle to zacucháte a dáte to do toho, no. Do skřipce. A když samozřejmě to nepotřebujete, tak je to úplně super. A když to potřebujete mít krásně zacuchaný, tak to furt padá debilně rovně. A ne se to rozcuchat. No, klasika, prostě klasika. Klusiko. Dneska jsem si ráno dávala sluneční koupel, jak jsem vám ukazovala tu zahradu zimní, tak jsem tam ještě popřesouvala tu lenošku, nádhernou, zlatou, tigrovanou. Tak tu jsem popřesouvala, abych měla dva sluneční body, jako ranní, tam, kde světlo ráno, pak je tam sloup, tak to musím chvíli počkat, ale to je zrovna, myslím, nějak v takovou dobu, kdy já tam stejně nejsem. A pak mám jako od oběda asi tak do 3:30, a to je právě lenoška, kde lenoším a čtu. Já jsem přišla na to, mě bylo furt divný, proč jako mám zase nečtecí období. A já jsem potom si uvědomila, že já mám vlastně čtecí období fakt jenom v létě, protože já čtu v léže a musíme být teplo, no a jako v zimních měsících samozřejmě topím, jo, ale netopím na 25 stupňů, který já potřebuju, aby mi bylo teplo. Tak v zimních měsících prostě můžu číst jenom, když jsou buď zapnutý krbovky, anebo když zapálený, anebo když bych ležela jako pod peřinou nebo tak. Takže lenoška je zhruba od ledna, nebo tak, když se zvedne slunce nad naší velikou stodolu a už projde, tak můžu ležet na lenošce a už zase mi začíná čtecí období. Jinak jako v zimě to je taková schýza, že opravdu nemám co dělat prostě třeba. Já nevím, co dělat v zimě, no. Co děláte takhle v zimě, když
je, ta pandemie. Jo, se nepandím poslední dobou úplně. Hned jdu na to, počkejte. Musím trošku ustřihnout ten vršek, protože tady nahoře už mi to seschlo kremíček. Jsem se napandila přes ten rozjasňovač, což asi nevadí, ono to proleze. No, tak teď jsem umatlaná od pandiče, pandovače. Píše někdo něco, nikdo nic. Jo, jinak už jsme začali tady s Miabel připravovat zatím mentální kroky k tomu našemu bazárku. Včera jste se někdo ptali, jestli tam bude i bižutérie. Bižutérie, pásky, boty. Boty velikost 39, myslím, že mám 25,5 cm dlouhý chodidlo a některé boty mám jako větší, třeba 40 nebo tak. A některé mám možná i zase trošku menší, ale to je prostě, jak to jako sbírám, jo. Tak když narazím prostě na nějaký úplně něco úžasného, tak to prostě koupím, protože furt mám tu představu, že zase třeba jednou budu mít ten cykáč, tak abych tam měla takový super kousky, no. Úchyl, jak to říkám, furt vám to říkám. Sběratel hadrů. Ale teď je jako, bychom to chtěli spustit a ideálně bych se chtěla zbavit téměř celý šatny. A to teda jako super kousky. Slyším nějaký podezřelý zvuky z kuchyně. Myslím, že moje kočička tam někoho tyranizuje. Nějakou jinou kočičku. Tohle je taky super, jenom vlastně tušku. A tady to je ten Maybelline, ten, jak jsem říkala, to Pink Shock, až si to budete pamatovat, že Cindy je furt růžová a že je šokézní. Tak. Tak takhle to vypadá, jo, jenom tuška a tohle a úplně to udělá fakt super, super barvu a tak. A někdo něco píše, ježišmarja, nastavuji nějaký jarní barvičkový outfit, já mám ráda Desigual. No jo, tak to musí to být celá v černém a na to taky jeden Desigual, no. Protože to už je tak, to už jsou tak výrazný kousky, že už jako, abyste nevypadali děvčata jako strašidelně, tak už tam toho moc míchat nesmíte. Zase hledám, nevím proč světlo. Barevný outfit tam zrovna, včera jsem vám tam přidávala, co to je za zvuky, proboha? Včera jsem vám tam přidávala zrovna ten outfit s tou barevnou košilí, protože to byl vlastně jeden z takových prvních. Co tady děláte, děvče? Není ten kaštěru? A ojuva ta bunbande, vasole, toka už si do ní jdu. A pardon, teď na mě mluví vaske. Tak já budu pokračovat za chvíli v šatně, jo? Čau.